Takže čau všichni, vítám z dnešního videa, tohleto video je už po druhý ze dnešek a tohleto video bude, že zahraju na klarinet. Jako první vám ukážu, jak se skládá, pak vám zahraju a pak vám dám pár otázek. Takže tři věci dneska. Takže můžeme jít na to. Jako první jsem vám říkala, že si ukážeme, jak se to skládá. Takže je to takováhle věcička, teď jsem právě ještě zapomněla, jak se to jmenuje. Takže to se jmenuje, počkejte, už to bude, to se jmenuje korpus. No, jsem si říkala, že to je nějak na takže tohle to je korpus, to je spodní díl, takový spodnější. Tohle to je pak spodní díl, no a takhle ty klapky a tak. Takhle se to do toho dá, pokud mi to půjde, ale teda to zatím takhle. Další máme vrchní díl, tady se do toho zasadí. Pak tady jsou takové klapky, kde to musí být takhle zasunutý. Takže takhle. Tadyhle takhle pod tím. Musí být takhle zasunutý. Tak, to máme vrchní díl, pak máme soudek. Ten dáme nahoru. Pak máme obyčku. Zatím to máme celé takhle. Hraju teprve od září, takže to není úplně dokonalý, jakože to mám úplně, úplně mistrovský písničky, no prostě něco takového normálního. Tohle je strojek, to je na podržení jedné věc, kterou vám za chvilku ukážu. A nejzákladnější věc je plátek, protože tím se hraje. Ten si musíte naslanit. To je mohlo stačit. A zasunout toho. Když tady máte ten strojek, tak ho zasunute takhle sem. Tak. Tohle je složené celý klarinet, takže plátek, strojek, hubička, soudek, vrchní díl, spodní díl, korpus. Takže nebude to úplně dokonalý a můžeme jít na to. Takže teďko máme vlastně druhou věc a to je hraní. Takže mám tady takovýhle papír s písničkama, já vám zahraju jenom pár. Zahraju vám tři. Takže nejdřív si musím rozehrát, co jsou dlouhé tony. Na konci mi to jakoby zaskřipalo, protože už jsem neměla dech. A když to máte moc v puse, tak to skřípá, když to máte málo v puse, tak to zase nehraje. Což je logický. Takže můžeme jít na první a nebudu vám říkat, jak se jmenuje, protože to bude k třetí věci. To byla první písnička, pak vám zahraju druhou písničku. Říkám, neumím to úplně dokonale, takže jako, ne, že bych se tím chtěla vychlubovat, ale myslím, že mi to jde, protože jsem byla na první hodině, dostala jsem klarinet a dostala jsem nějaký písničky. A pan učitel říkal, že mi jdou úplně skvěle, že jsem jediná, kdo to umí jako takhle na druhý hodině. Nevychlubuje se tím, to ne, ale jako není to úplně dokonalý, takže jdeme na dvojku. Thank you.
bude taky k třetí věci, kterou budu dělat. A dokonce dáme teda poslední písničku. Určitě všechny tři znáte. Písničky a teď máme teda tu třetí věc, úplně poslední, a to je otázek, pár pro vás mám. Takže první otázka, za prvý. Jak se jmenovala první, druhá a třetí písnička? Napište to do komentáře. Za druhý, druhá otázka. Znáte někoho, kdo hraje na klarinet, třeba nějakého blízkého nebo nějakého hudebníka, nějakého muzikanta nebo něco takového, tak to mi taky napište dolů do komentářů. Dobře, a poslední, třetí otázka, to je, jestli schválně poznáte, jak se ty noty jmenují. Když vám ukážu noty v první písničce a napište mi zase do komentářů, jestli jste to poznali, takže první písnička, to je, já to takhle zakryju, aby to nebylo vidět. To máte tady. Takže jak se ty noty jmenujou, a to jsou teda tři otázky, napište je do komentářů. Tohleto by bylo takový hudební video a ještě se vás chci zeptat, kdo chce, tak klidně můžu příští video zahrát na housle. Jenom kdo chce, na housle už hraju asi 4 roky. Takže to mám celkem v pohodě. Takže máte 3 otázky. Co to jsou za písničky, jestli znáte nějakýho hudebníka nebo kamaráda, který hraje. A napište to do komentářů. A co je tohleto všechno za noty? Určitě hodně lidí z vás hraju na nějaký nástroj. Takže pak mi ještě napište do komentářů, jestli chcete, aby se vám zahrála na housle. To jako, zase se nechci vychlubovat, ale ty už si myslím, že mi jdou. Tohle to bylo pro dnešní video všechno, já se s váma loučím a u dalšího videa čus.